Postrach Moravy. Tak se říkalo Martinu Leciánovi, který na začátku 20. století loupil a bohužel i vraždil. Zajímavostí této kauzy je, že Lecián byl oslavován v médiích, v novinách, v rádiích a místo toho, aby ho lidé odsuzovali za to, co dělá, tak ho naopak glorifikovali a dělali z něj jakéhosi Robina Hooda té doby. Ale když se podíváte na jeho příběh trošičku zblízka a více objektivně, zjistíte, že měl k Robinu Hoodovi hodně daleko. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Mražedné mysli. Pokud mě sledujete pravidelně, tak jste si možná všimli, že minulý týden byla mezera, kdy jsem žádný díl neudělala. Za to se omlouvám a pokud mě sledujete na Instagramu, tak možná tušíte proč. Dělala jsem totiž po roce konečně zase nějaké líčení na hudební videoklip, takže to byla opravdová vizážistická práce. Nicméně dnes se vrhneme opět do našeho kola vražd. Vždycky se snažím tyhle ty videa dělat, pokud možno takové zajímavé, takže po každý trošičku něco jiného. A není to tak dlouho, myslím, že tak 2 nebo 3 videa zpátky, když jsem se vrhla do úplné historie, do konce 19. století a povídala jsem o příběhu Hugo Schenka, který byl sňatkový podvodník a samozřejmě i vrah. A během toho videa jsem si říkala, že i přesto, že to bylo hodně starý příběh, tak jsem dostala docela dost informací z internetu a z různých zdrojů a takže jsem byla schopná to celé vyprávět a hrozně se mi to na jednu stranu líbilo. Bylo to trošičku něco jiného než tady tyhle ty moderní vrahové a zločinci jako takový. A tak jsem zkusila najít ještě nějakého dalšího a našla jsem Martina Leciána. Buďme úplně upřímní, Martin Lecián, co se týče obecné znalosti těch různých českých zločinců, tak je na mnohem vyšší úrovni než Hugo Schenk, protože je mnohem známější. Jak jsem zmiňovala v úvodu, je to takový český Jánošík nebo teda Robin Hood, kdy byl velice oblíbený novinami, rádiem, vůbec jakoby médií a mezi lidmi byl prostě jakoby glorifikován. Legendy ho popisovali jako krásného, štíhlého a elegantního a takového, co vykrádá trezory a pokladny bohatých lidí. Směje se policii, která ho nemůže dopadnout. No, doopravdy ten jeho život nebyl tak úplně pohádkový, jak ty legendy vyprávějí. A my teď začneme pěkně od začátku. Martin Lecián se narodil 31. října v roce 1900, takže na Halloween, v předměstí u Uherského Ostrohu. Podle historiků už od mládí byl poměrně nezvladatelný, ve škole okrádal své spolužáky, dokonce i učitele, byl agresivní a proto skončil ve 14 letech v polepšovně v Novém Jičíně. Tam byl vychováván až do svých 18 let, kde ho prostě vykopli na ulici a ať se prostě prodírá životem dál. Dokážete si představit, že to asi není úplně ideální start života. Zase podle historiků, protože dnes tak říkám, je to v roce 1900, takže opravdu na začátku století, tak musíme se opírat trošičku i o historické prameny. A našla jsem vyjádření historika Pavla Urbáška, který malinko něco víc věděl o té jeho rodině, o tom zázemí. Martin Lecián se narodil jako 7. potomek do rodiny 10 dětí, což dneska vypadá jako naprosto šílený číslo. V té době, je to v roce 1900, to bylo poměrně standardní rodina. Jeho rodiče byli Antonín a Viktorie Leciánovi. Celá rodina tedy bydlela v Uherském Ostrohu. Bohužel to nebyla úplně taková ideální rodina podle všeho a podle těch historických záznamů. A jeho maminka nakonec zemřela v ústavu pro chorobomyslné a jeho tatínek byl karbaník a opilec a úplně moc se o ty své děti nestaral. Samotného Martina prý údajně v 10 letech prohrál v kartách a všechny jeho sestry tak se museli živit prostitucí. Takže nic moc dobrý start do života. Jak jsem zmiňovala, od 14 let byl tady Martin v polepšovně v Novém Jičíně a v 18 letech ho poté propustili. Okamžitě po svém propuštění se začal věnovat trestné činnosti. Buďme úplně upřímní, až tak úplně moc mě to nepřekvapuje. Vzhledem k tomu, jaký měl zázemí v rodině, pak potom teda vyrůstal v polepšovně a řekla bych, že polepšovna na začátku 20. století bylo docela tvrdý místo na vyrůstání pro kluka, takže hnedka skočil do trestné činnosti, malých různých krádeží a podobně, za které byl poměrně dost rychle potrestán krajským soudem v Uherském Hradišti, a to rovnou 2x. Ačkoliv prý měřil jenom 163 cm, takže to nebyl žádný čahoun, nastoupil vojenskou službu u hraničního praporu Arco, číslo 31 ve Frenštátu, a tam nějakou dobu sloužil. Ale
Jelikož se mu poslouchat úplně moc nechtělo, tak vás asi úplně nepřekvapí, že během této služby tak byl mnohokrát trestán a snažil se i několikrát utéct. Někde jsem četla 4x, někde i 5x. Během toho svého posledního zběhnutí, takže se z něho stal ještě navíc vojenský zběh, se seznámil s Marií Křenovskou a spolu s touto Marií tak začali po celé Moravě vykrádat trezory či pokladny bohatých lidí. Nejsem velký odborník na trezory, ať už historické nebo současné, ale co jsem tak četla, tak měl svůj specifický způsob, jak se do těch trezorů dostávat. A to, že každý trezor má několik plášťů. Mezi jednotlivými plášťama tak jsou taky nějaký udusaný popílek. Ten se pokud možno snažil Lecián nepoškodit, a to hlavně z toho důvodu, že trpěl otevřenou tuberkulózou, což musel být velice chutná nemoc. Pokaždé, když právě se do těch trezorů dostával, tak měl vždycky přes obličej mokrý kapesník nebo nějaký mokrý šátek, který mimochodem na v těch místech činu pokaždé nechával a snažil se právě provrtat 4 až 5 mm silný ten vnější plášť a poté zničit ten zámek jako takový, aby se právě nedostal na ten udusaný popílek, který měl být údajně až za tím zámkem. Mluvím o něčem, čemu vůbec nerozumím, ale tak nějak jsem to pochopila a doufám, že si to dokážete v hlavě tak nějak představit, jak to asi vypadalo. Do trezoru se dostal, samozřejmě všechno vykradl a utekl pryč spolu s Marií. V září v roce 1926 byli v Prostějově spolu s Marií zadržení policií a Martin, protože trpěl, jak jsem zmiňovala, právě tu otevřenou tuberkulózou, byl místo vězení nebo vazby odvezen do olomoucké vojenské nemocnice, kde ho léčili. Lecián si tam nějakou dobu pobyl v té nemocnici, nicméně v noci mezi 9. a 10. prosincem téhož roku, tak spolu s ještě jedním pacientem, který má naprosto šílený jméno a nejsem si úplně jistá, jestli řeknu správně, Janem Šekeliem, píše to SZEK, tvrdý i Šekeliem, předpokládám, tak oba dva ještě v těch prakticky nemocničních pyžamách, nebyli to přímo ty andílci s tím holým zadkem, ale prostě jenom v tom munduru nemocničním, tak oba dva uprchli. Během toho jejich útěku zranili dva strážné. A tím začal další řetězec krádeží, tentokrát měl místo Marie Jana a kradli tím stejným způsobem dál. Ale netrvalo jim to zase úplně tak moc dlouho, protože už 21. prosince se s panem Šekeliem rozešli, každý si šel svou cestou, Šekeli odešel na Slovensko a Lecián zůstal na Moravě. Samozřejmě tohleto řádění se neobešlo bez nějakých následků. Ve Výškově policejní sbor tak vyhlásil okresní pátrání po obou dvou mužích. A tím začalo to neustále utíkání policii a následné vraždy. Protože doteď v zásadě nikomu neublížil, respektive ublížil, ale nikoho nezabil. Ale teď začnou už ty vraždy. Protože Lecián právě věděl, že nedělá samozřejmě nic dobrého a snažil se utéct za každou cenu, aby ho policie nedopadla, takže neměl problém začít kolem sebe z ničeho nic střílet, jen aby ho prostě nikdo nedopadl. Tím začaly právě jeho vraždy. První vraždu vykonal 19. ledna v roce 1927, kdy se snažil vykrást nějaký dům ve Slavkově u Brna. Během této krádeže tak ho vyrušil obecní strážník Rudolf Hanák a Lecián ho 4 ranami z revolveru zastřelil. Hned další den při další krádeži, tentokrát v obchodě, tak se pokusil zabít majitele toho obchodu a shodou náhod i četnického strážmistra pana Poledňáka. 3. února téhož roku v roce 1927 zabil v ulici Matky Boží v domě číslo 22 strážného Františka Marčíka. Strážník Marčík, kdy měl právě službu v té ulici Matky Boží, tak si všiml, že se tam něco děje v tom domě číslo 22, který byl obchod, a vešel dovnitř, aby si zjistil, co se stalo, protože tam byly otevřené dveře, což nebylo standardní. Vešel dovnitř a právě Lecián vyrušil, když se snažil brakovat nějaký věci, nějaký šuplíky prostě v tom obchodě. Lecián se otočil, snažil se po něm střílet. Střílel jak smyslu zbavený a při svém útoku tak ještě asi 7x vystřelil po tom strážném a bohužel ho 3 ranami trefil. Ta jedna smrtelná ho trefila do břicha a poté ještě 2 do nohou. Lecián mezi tím utekl do protějšího domu a zmizel víceméně v uličkách. Lecián pokračuje dál. Jsme v polovině února v roce 1927 a Lecián byl spatřen strážníkem šilhavým v jedoucím vlaku. Snažil se ho zadržet, nicméně Lecián se rozhodně nenechal jen tak odchytit. Vystřelil
několikrát po strážníkovi a vyskočil z jedoucího vlaku. A tímhle skoro hollywoodským akčním kouskem se mu povedlo znovu uprchnout. Bylo po něm vyhlášeno ještě větší pátrání a tentokrát i s finanční odměnou ve výši 10 000 korun. Na Luciana tedy padl ještě větší tlak, ještě víc lidí ho hledalo, tentokrát už nejenom policie, ale i lidé, kteří chtěli dostat peníze, evidentně, protože 10 000 je spousta peněz. Takže se musel začít víc schovávat a začal se i víc maskovat během těch svých loupežných akcí. Co mi právě přišlo na jednu stranu takové docela smutné, je fakt, že místo toho, aby teda tohodle loupežného vraha lidé odsoudili, tak jak by to správně měli udělat, tak ho začali spíše oslavovat. Existovaly, jak jsem zmiňovala, o něm různé básně, kramářské písničky a víceméně taková ta chudší část společnosti ho naopak oslavovala místo toho, aby policii pomáhala. Byli to prostě za té první republiky, byl to prostě někdo, kdo se postavil těm šéfům nahoře, postavil se strážníkům a okrádal údajně jenom bohaté. Samozřejmě, že okrádal jenom bohaté, proč by okrádal chudé, že jo? Nikdy nikomu nedal nic. Jakože třeba jak tak, jak bych jsme chápali toho Robina Hooda. Takže Lecián stále utíká, policie je mu v patách a lidi mu pomáhají místo, aby pomáhali policii. Jak se vůbec Leciánovi podařilo poměrně dlouhou dobu unikat policii, když po něm šlo opravdu spousta strážníků? Byla to samozřejmě kombinace toho, že lidé mu poměrně dost fandili, takže si dokážu představit, že ho třeba i chránili v domech, schovávali a podobně. Navíc Lecián si samozřejmě chytře vybíral ty místa, používal různé převleky a paruky, aby nebyl tak úplně hnedka na očích, ale samozřejmě měl obrovitánský strach z toho, aby byl chycen. On moc dobře věděl, co ho čeká, když ho potom chytí. Takže trpěl až takovou paranojou a nikdo se k němu nesměl přiblížit, aniž by nezačal prostě bezhlavě střílet. Měl vymyšlené speciální heslo, které znělo jedna červená růže. Pokud by se k němu přiblížili bez tohoto hesla, tak jste to hnedka schytali od něj. A je to i vidět, když vždycky popisuju ty jeho útoky, tak on vůbec nepřemýšlí, hnedka vytáhne revolver a prostě střílí bez hlavě a hodně střílí. Prostě nejenom, že by vystřelil jednou, dvakrát, ale vystřílí prostě celý zásobník. Na jaře v roce 1927 se spojil se svým bývalým přítelem nebo kamarádem z polepšovny, Emanuelem Detkem. A 22. dubna v roce 1927 právě spolu s Detkem tak vyloupili v Novém Jičíně obchod s kůžemi a odsud si odnesli hotovost v hodnotě přes 18 000 korun. Hned následujícího dne, tedy 23. dubna v roce 1927, byl Lecián spolu s Detkem zadržen na nádraží v Novém Bohumíně dvěma policisty v civilu. Následovalo 4měsíční vyšetřování a poté 6denní soud. Dnes bychom si řekli super rychlý. Na tu dobu to trvalo strašně dlouho a určitě vám došlo, že se to neobešlo bez obrovského mediálního kolotoče. Lidé se tlačili kolem té soudní síně, snažili se vidět toho svého hrdinu, toho svého Robina Hooda, který okrádal ty bohaté a snažili se zjistit, jak to s ním dopadne. Na jakékoliv dotazy během soudu, tak Lecián buď teda nechtěl odpovídat vůbec, nebo tak jakoby jenom blábolil, zmateně se vyjadřoval, nebo prostě řekl, že neví, že si to prostě nepamatuje. Veřejnost, která přišla právě na proces ve hojném počtu se podívat na toho svého hrdiny, byla poměrně dost rychle zklamaná, nejenom tím, jak vystupoval, nejenom tím, jak se choval, ale prostě tak nějak podle těch jejich písní a těch básní, tak to byl prostě někdo a když tam viděli takového schlíplýho chcípáčka, který tam jenom taky gunšpitá prostě v té soudní síni, tak byli dost zklamaní. Zklamaný byl i Lecián, protože samozřejmě věděl, že se o něm všechno tady tohleto píše a že se o něm zpívají písně a že ho lidi mají rádi, tak čekal prostě nějaký velký antre, nějaký velký potlesk a že prostě mu lidi budou fandit, ale v té soudní síni mu nikdo nefandil, protože právě byli všichni překvapení z toho, že to vůbec není žádný ten jejich vysněný Lecián, ale jenom obyčejný kasař. Jeden z novinářů si ve svém novinovém článku posteskl, nelze uvěřit, že Lecián zdaleka nevypadá tak, jak to svými skutky dokazoval. Takže to jen popisuje to obyčejné zklamání všech těch lidí, včetně těch novinářů a patří jim to. Neměli mu fandit v první řadě, teď to vůbec není nikdo, komu by měl někdo fandit. Navíc během toho vyšetřování vyšlo najevo, že vůbec nebyl tak dobrý kasář, jak si sám o sobě tvrdil a jak o něm tvrdili tady ty oslavné básně, protože všichni tvrdili, že žádný trezor a žádná pokladna mu
odolá. Vůbec nebyla pravda. Vyšlo najevo, že Lecián si vybíral záměrně starší typy pokladen a trezorů, který právě měli starší, ne tak úplně zabezpečený způsob těch zámků, takže se potom do toho mohl lépe dostat. Ty novější by prostě už nezvládlo. 3. září v roce 1927 byl odsouzen k vyloučení z armády, k propadnutí zbraní, ztráty volebního práva a samozřejmě odsouzení k trestu smrti oběšením. Abyste si vůbec dokázali představit, kolik těch trestných činů Martin Lecián udělal, protože jsem samozřejmě řekla jenom takový ty nejzákladnější, ty nejhlavnější, tak vám přišlu ten výčet, za kolik různých trestných činů byl odsouzen. Že odsouzen byl za 104 trestných činů, z toho bylo 69 loupeží, 3 vraždy a 7 pokusů o vraždu. A celková škoda, kterou napáchal, byla vyčíslena na 351 tisíc korun, což je i dneska spoustu peněz. V té době, v roce 1927, bylo sakra hodně peněz. Řekli byste, že je to konec Lecianova příběhu, ale ještě nekončíme. Protože Lecián byl známý útěkář. Vzpomeňte, jak se mu povedlo utéct z vojenské služby, jak se mu povedlo utéct z nemocnice a téměř se mu povedlo utéct i z vězení. Protože 25. září se spolu s dalším spoluvězněm, mimo jiné dalším dezertérem Kašpaříkem, pokusili o útěk. Povedlo se jim zmocnit zbraně, zaútočili a bohužel i zabili strážného Ferenze Kese. Nakonec však byli oba po přestřelce, která proběhla na chodbě věznice, dopadení. Tahle přestřelka musela být hodně divoká, protože během ní bylo vystřeleno 100 ran. Docela se divím, že ani jednoho z těch vězňů nezastřelili. Ale dopadli oba dva. Znova je vrátili pěkně do jejich cely. Lecián se i hned po vyslyšení trestu smrti odvolal k prezidentu a zažádal Tomáše Garrigua Masaryka o prezidentskou milost, aby místo trestu smrti dostal do životí. Pokud víme, tak Masaryk nebyl velkým příznivcem trestu smrti a byl poměrně dost nakloněn tomu mu změnit ten trest na doživotí. Ale to bylo předtím, než se snažil Lecián utéct a během toho útěku zabít dalšího strážného. To prostě potvrdilo jeho osud a Tomáš Garrigua Masaryk potvrdil trest smrti a tu milost mu nedal. Lecián byl tak popraven na dvoře olomoucké věznice v 6 ráno 6. října v roce 1927. Zajímavostí může být fakt, že Leciána popravil kat nebo popravčí Leopold Wollschläger, doufám, že to dobře, ty německý jména mi nedělají dobře, který tím zakončil svou státní službu jako kat a popravčí na území Čech a Moravy. Leciánovo tělo poté skončilo v neoznačeném hrobě na vojenském hřbitově v městské části Černovír. A jak to poměrně dost často bývá u všech těchto známých kauz a zločinců, kteří se stanou nějakým způsobem slavní, jsou jeho různí nástupci či rádoby nástupci. Lecián měl také minimálně dva své zástupce, nebo aspoň dva, kteří se k tomu otevřeně hlásili. A už 6 let po Leciánově popravě, tak se právě snažil být jakýmsi nástupcem a sám sebe označoval jako dědice Leciána František Ondráš, který chtěl být ještě o něco lepší než Lecián jako takový. Povedlo se mu zabít dva strážné, ale poté byl ze strachu zavražděn svými vlastními komplici, a to bratry Gerspitzery. Mimo jiné ti bratři byli poté odsouzeni k trestu smrti za tu jeho vraždu tak jako tak. Další takový, který se snažil Leciána napodobit, byl až po několika letech později, a to byl kasař Josef Prekop z Červeného kameňa u Půchova. Ten byl však při jedné z přestřelek zraněn a když se snažil požádat o ošetření ve Vinohradské nemocnici, tak tam byl nejen ošetřen, ale byl rovnou i zadržen a zatčen. Takže tohle byl celý příběh Martina Leciána, loupežníka a bohužel i vraha, kterému se podařilo nějakou dobu utíkat před policií a před spravedlností. Řekla bych právě i díky tomu, že mu lidé poměrně dost fandili. Jako když jsem se dívala na ty jeho fotky, dokážu celkem pochopit, že se třeba ženským líbil. Dokážu i teoreticky trochu objektivity pochopit, že chudší lidé v něm viděli trošičku jakoby někoho, kdo se, dejme tomu, zbouřil systému a dával na frak prostě těm bohatým a utíkal z té spravedlnosti těm četníkům, kteří byli prostě ti rádoby zlí. Ale když se na to prostě podíváte s tím odstupem času, tak není ničím výjimečným. Je to prostě jenom další loupežníček. Tohle by bylo všechno, co jsem pro vás měla dneska připraveno. Dejte mi vědět, jestli se vám video líbilo a jestli třeba víte nějaké informace o Lecianovi, které já jsem nebyla schopná zjistit,
Taky klidně napište do komentářů, můžeme aspoň pozdílet víc informací, bude to jenom lépe. Já vám moc děkuju za dnešní zhlédnutí, budu se na vás těšit u dalšího dílu Vražedné mysli. Mějte se krásně, užívejte si advent, dávejte na sebe pozor a u příštího videa zatím. Ahoj!